tím to jenom určitě, protože mi to jako nechá na to rozdělat jenom to. Wipe.
Truck is closed for group 2. Please go to the depot of the change room for group 3. Poprosím, že přeštíme, ale jsme na věku, až budou pustěla na tyto první interní rozpočty. A to je na první automatizování okamžité. Vykrachovat pro change room. After 20 seconds to start the entry. Okay, I see the track is in here. Yeah, it's ready. Okay, a new tree. Track is yours. Tak na tuto chvíli proběhla změna na skupinu číslo 3. Měli bychom tam být další explozivu v té skupině číslo 3. Tak teď bude trénovat, je to samozřejmě, pokud umíme počítat toho číslo 30 do té 45. Může být na 85 testů, to je startovní pole, které jsme tady dnes bude představovat. I když jak jsem říkal, to bylo někdo vypadá, že nám bude na 83, dvě startovní čísla jsme zatím neviděli. Takže 83, to je bylo to strašné číslo, které tady neseme dvou kvalifikací. Bude bojovat o prvních 16 do postupu zítřejší tady do té topu na 4.